Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Hetzel. Pardon. Gabrielo, tady je vaše pití. A já panu Davidovi tady naleju další. David Hetzel je donedávna pilot Airbusu 380, čili kolega. A já jsem takový pilot snílek, víte? To je skvělý. Ale v současné době samozřejmě nepilotuje, nelítá, že jo? Protože se tak trošku dolítalo. 380ka ta aspoň dolítala. 380ka dolítala, to je ale pozoruhodný příběh toho letadla, že zrovna tohle letadlo tak dlouho vznikalo, tak dlouho se jaksi konstruovalo a pak vlastně skončí, protože ten koncept je už dneska jiný, nebo co? Ono už od začátku se to tvářilo jako trošku nechtěný dítě, že? Já vím, a Boeing měl jinou teorii, že ten vztah pak tu, to super jumbo, ale stejně jako je to něčím, já to obdivuju, ty letadla vůbec a to, ten, ta 380ka, to je skoro k nepochopení pro mě. Je velká, zvenku vošklivá. Není vošklivá. Na jak dlouho jste s tím lítal? Lítal jsem s ní 9 let. 9 let. Vy tady máte ještě pana kolegu, že jo? Tady máme ještě pana kolegu, ano, Standu Vojtíška. Dobrý den. Dobrý den. No. Pojďte si sem taky sednout, uděláme si takový pilotní klub tady. No, já mám trenažer za sebou, 737. Jste na tom líp než já. No, já už. Hodinu v 737. No. Ale tady je, že jo, 308. Takže vy jste ten malej teda, jo? To je ta 737. To je ta 737, že jo? Vlastně, no. Hlavně mě tady neumenčujte, já jsem rád, že jsem ten trenažer zvládnul, vůbec nebylo to snadný. Při tom přistání lidi zvraceli dost, ale no tady je to vidět vedle sebe, že jo? To je 747, to je 380. A vy jste taky lítal 380? Ne, já jsem lítal Airbus 330, to nemá tu druhý patro nahoře. To nemá to druhý patro. Na dýlku je to skoro stejný, ale nemá to, není to dvoupatrák. A vy taky nelítáte? No já už jsem taky pilot snílek. No. Taky, jako vy. Tak zvaně jsme dolítali všichni. Dolítali jsme, no. No tady je to vidět, co to je za kolos proti... To bude nějaká 737. No, to je malý Airbus 319. To je malý Airbus, aha. No tak, ono je to taky, protože je tak velký, že oni říkají, že to dneska vlastně není ten koncept té letecké dopravy. No oni to vymýšleli, protože na letiště přijde strašně moc lidí v jednom čase, letiště se nám zaplní a chtěli hodně lidí v jednom čase někam odvíst. Odvíst. Ale začali to vyrábět v době, kdy během toho vývoje cena ropy vyskočila do závratných výšek a mě vždycky bylo líto těch ekonomů. Pro nás, pro piloty, pro cestující, fantastický sezení, že jo? Ale pak, když člověk přemýšle, jak ti ekonomové to v těch kancelářích musí spočítat, aby to nějak vyšlo, to mi jich bylo líto. To už bylo horší, jo. Hmm. No ale tak oni spekulovali původně na to hodně lidí, hodně letenek, hodně peněz, takže to je ekonomický, protože, no prosím. A teďko? To už jsem někde viděl. Ne, ale a jak vám řekli, že to skončilo? Prostě vám řekli, už lítat nebudete, nebo tady to je... Tak to jsou ty věci, jak to skončilo. Jednak že s tím korona. Letadlem samotným, to už to se bylo nabízelo. Nahnutý. To už jo. Ta diskuze o to, jestli to bude lítat, nebo to nebude lítat, jak dlouho to bude lítat, tak ty diskuze už probíhaly dlouhou dobu, ale nejenom v mým případě, i v případě Standy a všech našich kolegů, tak to bylo v podstatě ze dne na den. Ale já pamatuju období, kdy nebyli piloti, to není tak dlouho. Oni zase nebudou, ale. A teď zase nebudou. My už dneska víme, že a nebudou do budoucna. A já už lítat nebudu, mě už jako tam... Ale máte simulátor za sebou, tak to dáme, ten zbytek. Ne, já už ne, já jsem uražený taky. A jo, takhle. Ale... Ani tohle by vás neukecalo třeba? No, protože jako pilot máte možnost se svíst v takovýhle třídě, třeba až letíte domů. Tam je tahle ta zůvěřilost a sprchy a tak dále, že jo. Tak ono je to vysoký, jak sedmipatrový barák, říkají. 24 metrů na výšku. No, 24 metrů. Ale já pamatuju, že nebyli piloti přece. Byl ohromný problém a teď se různě scháněli od někud někam. A najednou tady je to, no. To je domeček, podívejte, Gabrielo.
Kdybyste letěli nepřetržitě, tak to jde. No, teď už jsme čtyři, to už by nebylo úplně levný, to je dobrý. Tam byste se vešli všichni čtyři za jednu letenku do jedného toho kupíčku. No právě. Já myslím, že my bychom se nevešli do té cenové relace těch čtyř letenek. To oni by vám dali malinko slevu na ty čtyři. Za fotku? No, a kdybyste si vzali zpáteční, tak... No ne, ale tak to přišlo ze dne na den jak, jako, že vám řekli, tak zítra už nechoď, nebo co? No já jsem šel za kámošema na pivko, zcela výjimečně v létě. No. A takhle jedu cestou a pípnul mi e-mail. A v tom e-mailu byla ta radostná zpráva, že můj kontrakt byl ukončený a těšilo nás. Odejděte. Přišel vám mail, jo. A to jste lítal u Korean Air? To bylo u Koreanu. Vy jste byl ten, co tady přiletěl s 380? To jsem byl já, ano. Ano. A ta fotka, co... Ten první přílet sem, že jo? To byl ten první přílet na pravidelnou linku, ty 380. Oni byli předtím 2 lety, ještě takový ad hoc. Ten první byl bohužel ze zdravotních důvodů kvůli cestujícímu. Aha. A ten druhý to bylo zhruba rok předtím, než jsem s tím přiletěl já. To bylo takový představení, co by se mohlo za ten rok odehrát. Objevit. Jo, jo, jo. Tohle je ono. Jsem asi já. To jste vy? No jo. No. Tam bych to měl, poznávám. K tomu přistání bych měl malinký připomínky, ale nechám to. Já taky, ale... Necháme to na potom, na ale... potom. Tady to křtíme, že jo? Tady no, se to... Tady tohle to mě požádal Tomáš Pane Kučera. Vojtíšku, napijte se takhle, no. My tady dáváme zdarma vodu. Tak, tam, na zdraví. Teda pilotům. No. Tak to bylo na přání, takovýhle jako pomalý projíždění, protože ten rok předtím, co přiletěli, tak se odehrávalo něco podobného. Ale pan kapitán evidentně spěchal na prohlídku Prahy, protože tady nikdy nebyl, tak jim prosvištěl tou bránou. Jo, jo, jo. A on mi říká, hlavně Davide, prosím tě, jeď pomalu, bude tam spousta fotografů, aby měli čas si to vyfotit. Hele, tady máme, to je 380, jde na přistání, že jo? Jo. Tak to znáte naspaměť, ne? To už jsem někdy viděl tohle, jo. No. Prosím vás, a tam já vždycky, já na to někdy rád koukám, a mě tam vždycky fascinuje, možná to tady bude vidět taky, tam ty piloti sedí a najednou jeden, vždycky mi to přijde, že tak jako se nudí, tak něco otočí a... A pak ten druhý udělá jako jaký. No a právě za to jsou placený ty piloti. Ne? Já vím, a vždycky si říkám, a co jsi to udělal? A ani se potom, teďko to přistane, no. Ani se o tom nebaví, tak si tak jako... A ten druhý taky a pak něco zmáčkne. To je ten autopilot, co je tam nahoře. No. A tam jsou tyhle, právě ty čudliky doleva, doprava. No. No a tak se tam dá nastavit rychlost, no tam já směr vím, toho no. letadla, výška toho letadla, stoupání, no. klesání toho letadla. No není to otrava třeba, když se letí 8 hodin? No, 8 hodin ještě není tak dlouhý let. To, když se letí 14, tak to už potom člověk volí. No 14, to je hrozně. To už potom opravdu dlouhý, no. 14 nepřetržitě letět. 16, no. taky. 16. A vy můžete chodit spát tam někam, ne? To můžeme, je tam, je tam. A já bych pak už se nechtěl vrátit, ale... No. Oni vás přijdou vzbudit, nemůžu. No, abych řekl, teď ne. 16 hodin letět je strašný, ne? No. Tak v tomhle ještě je to dobrý. Je to dobrý... Jako pohodlný pro pilota, ne? Jako vždycky pro mě aspoň bylo teda pohodlnější sedět v tom kokpitu, než spát v tom, v té ložnici pro pilote. Jo. Ono to není to, co jste tam viděl s tou letuškou. To, jo. Ne. To je někde poblíž kufru tam. Ta. V podpalubí, no, přesně. Já vím. Musíte po schodech dolů, jo? A oni nepřemýšleli, že tam budou třeba piloti naší velikosti ze standou, takže tam jsme chodili, nebo jsme tam dokonce i klečili, aspoň v mým případě, abych se tam mohl převlíknout. Je to taková ponorka trochu, no. Tak je to jako do ponorky, no. No tam já bych vůbec, tam měl klaustrofobii. No a když se bavíme tady o těch krásných věcech z toho kokpitu, co se týče, tak víte, které jsou dvě nejčastější věty, které piloti právě v kokpitu používají? No. Ta první je, podívej se, co to letadlo dělá. A ta druhá, podívej, to dělá zas. Podívej se. To už není asi tak úplně veselý, ale pak se ještě říká, že nejčastější věta na zapisovači, to je ten zvuk z kokpitu, půjč, něco ti ukážu. To je ta poslední vždycky. To je jedna z těch poslední. Něco ti ukážu. No ne, ale pak si, no, protože já sleduju ty katastrofy, že jo. Já hrozně rád se na to dívám z bezpečí a je mi to samozřejmě líto, ale sleduju ty lidský chyby. Pak si to vždycky typuju, když vidím toho pilota. Si říkám, ty taky vypadá, že nemáš zkontrolovaný odmrazování. No ale jdu do toho
ale to jsou, jak si někdy pozoruju, a většinou je to souběh několika věcí, ale je to někdy magický, jak málo stačí, nebo jak blbý náhody můžou v tom... No je to vždycky řetěz chyb, že jo, nebo špatných rozhodnutí, a když se to včas nepřetne, tak taky z maličkosti se potom fakt může stát jako problém veliký. Ale většinou lidi mají pocit, že v letadle je potřeba rozhodnout hned, tak jak znali toho, že Toma Cruise z Top Gunu, jak to tam mačká a střílí a tak. A ono to tak většinou není. Těch věcí, na které musíte zareagovat prakticky i hned do vteřiny, těch je fakt jenom pár. Ale prosím vás, tak si říkám, tolik hodin tam sedět, tak je pravda, že člověk tam furt jako sleduje ty, ale mě by to přestalo bavit za chvíli. Ale nás to bavilo, nás to baví. Jo. Tak ono to má nějaké své jako pravidla, zase člověk tam nemůže sedět celou tu dobu, vždycky se to musí po určitý době prostřídat, takže nad nějakou dobu letu už musí letět posádka ne dva piloti, ale už musí být tři, no, ještě delší už musí být čtyři, takže... A pak jsou zpestření, turbulence a tyhle věci, no, ne? No jasně, pro cestující, že jo, to jako, když jste za to zaplatili. No ne, vždycky se to rozsvítí a já vždycky si říkám, kdyby s náma aspoň řekne, jak dlouho to bude, že jo. To zhasne, za chvíli se to zase rozsvítí. My totiž nefasujeme křišťálový koule, takže my nevíme stejně jako ty cestující. A vy to vidíte, až když se to začne třást? Mm. Jo. Pokud to není oblačnost nějaká význačná, která je jako z dálky vidět, že tam bude. To bude takové jako hezký pohoupání. A pokud je to turbulence, říká se tomu turbulence jasné oblohy, tak ta opravdu vidět není. Ta se dá předpovídat, dá se to tušit, ale není to něco, co by bylo vidět. Takže když do toho vlítneme, tak jsme dám. Zrovna jako ty cestující nemáme o tom moc povědomí dopředu. Mě to vždycky znervózní. A že jo, teď se to tam rozsvítí, tak je to takový vždycky. A nebo člověk spí a tohle ho vzbudí. Já jednou takhle letěl do Koreje, jsem se vracel z Ameriky a tam jsme měli teda od letadel, které letěly před náma, předpověď, že to tam trošku drncá. Jo. A pod náma letělo nějaký americký letadlo. Piloti se poslouchají na jiný frekvenci nad oceánem, ano. Takže jsme se slyšeli a opravdu tam na nás, co si čekalo, takový docela jako rozkopaný přejezd. Aha. Tak jsme přesto prolítli a ono to trvalo naštěstí jenom několik málo minut a pak se mi ozval ten kapitán z toho amerického letadla po nám a říká, kapitán, taky to tam bylo tak špatný. No. Říkám, jo. No, to je hrozný. Já vím, že vždycky stovatky, že chodí, říkají, tak teď jsme jim dali jídlo, tak teď trochu přitopit, rozsvítit transparenty a nechat 6 hodin spát. Aby se nám tady hloudali. Aby se nám tady necourali po letadle. No ale, a teďko druhá věc, oni vám nosejí jídlo do toho kokpitu. Jo. Jo. A dobrý jídlo? No, no, nebo vám nosejí to, co... Vynikající. To, co cestující. No, To, co cestující, jo, když jsou na nás jako superhodní, tak nám třeba přinesou i ty lepší třídy. Jo. Ale my tam máme naložený, že jo, pro piloty speciální jídlo, protože to podlíhá jakýmsi pravidlům, aby to... Jako bezpečnostní kontroly a tak. Jo, aby jsme třeba nejedli to stejný, že jo, protože je dobrý, když aspoň jeden je přivědomí. Jo, takhle to vy musíte mít každé jiné jídlo, jo? By jsme měli mít, no. Byste měli a mělo by být taky z jiného zdroje. Což posledně dodržujeme, když jdeme před letem třeba na večeři, tak nebo... si každý dává v jiný restauraci jiný jídlo. Potom, o, ty krevety, ty mě dneska dali. No to mě nenapadlo, že vlastně tohle vlastně je docela chytrý. Ne, to... To jsme měli oba tu omáčku, čověče, a teď kdo poletí, že jo? No, tak... No ale jinak to jídlo v těch letadlech, to je jako je šlamastika už dneska. To je takový, tam to hnípání umělohmotný, všechno je takhle velký, že jo? Říkají rybu nebo skopový, on je takhle velký, ale takhle velký, že jo. Ono hlavně, aby to v tom letadle vydrželo těch 16 hodin, třeba když to servíruje před příletem jako večeři či snídaně, tak to úplně není čerstvý, že jo, no to po té době. Takže já jsem měl i svoje období, nevím jak Standa, možná jsme tím prošli všichni, že už jsme to snad ani nejedli, nosili jsme si svý vlastní jídlo z domu, že jo. Jo, to aspoň, můžete. To jsme mohli v jistý době, to šlo. Jo. Tak... No, aby... Akorát ho prosvítili někde na rentgenu, než si ten rohlík člověk přinesl, ale... Jo. Jakože tam není výbušnina nebo no, něco. No, tak... No ale že to je kvalitní, to stejně nikdo nezjistí. No nic horšího, než je v letadle, se zase člověk neudělá doma, že jo? Jako... No je teda pravda, že já jsem lítal u jiný společnosti než David. A ta byla vyhlášená tím, že měli jako špičkový servis palubní. Aha. A tam teda stewardky, jako když kapitán řekl, nebo
kolega druhý pilot, když řekl, jako, já nemám hlad, jako jsou 3 ráno a teď jako bych úplně třeba nejet, tak to v podstatě se jako rovnalo vyhlášení války a 16 stevardů vzadu po zbytek letu nepromluvilo, protože ty holky byly uražený. Tam to patří jako k národní kultuře, takže... Jo, oni byli uražený, no, že jako mu nechutná. No, takže jako to odmít, tak to bylo... No a prosím vás, vy, když jste takhle lítali, tak vy jste pořád někde lítali, takže jste moc doma nebyli, ne? No, to bohužel, no. Pořád někde v luftu, no. No tak kolikrát jste ženatý? Jako dohromady? Nebo no dohromady, ať se tady v tom nehnípeme. Tak já jenom 2x. 2x, no. Tak to jde na ty roky. No. Dík. Ale možná mě to čeká po třetí. Jo, že jste takový rozradostněnej z toho. Ne, tak to jako... A co vy? Já žiju spokojeně s manželkou. A... Jo. Ta je naopak smutná, že jste doma, ne? No, ale to není jako úplně otázka nebo od věci, protože spousta kolegů teď, jak jsou doma ten rok, ano, tak v podstatě vlastně zjišťují, že se musí naučit jako komunikovat prostě v nějakém úplně jiném módu, protože přiletěli domů na 48 hodin, vyprali, zabalili a zase... No to je vítání a loučení, to je půlka času, no, že jo? No. Najednou jsou doma a že to skutečně jako je úplně nový stav, jako, že no to je jednoduchý. No to je nápor. No, takže... Některé manželky dokonce ani, jako když jsme lítali, že jo, tak nebyl to určitě náš případ, to v žádném případě. Ne, to je jasný, ale co... Ale slyšel jsem to od kamarádu jiných, no. Když přiletěli domů, tak vlastně ta žena s těma dětma měli svůj zavedený systém a on teď do toho vstoupil jako cizí element a chtěl dělat věci jinak. Jo, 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 narušil běh narušil domácnost. Běh a tohle byly důvody k mnoha vztahům, které se rozpadly díky tomu vstupu do něčeho, co bylo zaběhlý. No a nestane se vám, že třeba letíte s někým, kdo vám hrozně leze na nervy? No, to se stát může, bohužel. A co dělat, jako? On má svý okno, já mám svý okno. Jo, takže on, když mluví, tak... No ne, jako a tolik hodin spolu, že jo. A je to profesionální přístup k tomu, samozřejmě to se stává, bohužel se to stává, jo. Že ne 100% si ty lidi sednou, ale na tom letu, že jo, není to výlet, je to pro oba dva práce, profesionální záležitost a to... Odpovědnost. Taky. A ty posádky jsou na to cvičený, aby bohužel i v takovýchhle okamžicích spolu hlavně fungovaly tak, aby ten let byl bezpečný. A není to o tom eventuálně navázat na tomhle tu kamarádský vztah, ale bezpečně to zvládnout. A naopak jsou příjemný lety a těch je většina, kde ty lidi si padnou a nemusí se dívat každý z toho svého okna na konci letu si vyprávět, protože to vypadá, že každý letěl v jiným letadle, ano. Protože každý měl jiný obraz. Že jo. Musím vás, a co ty letušky, jak to vypadá dneska? Já mám 3 děti, já jsem spokojeně ženatý. Já 3 manželky. A měl jste nějakou manželku letušku? Ano, tu druhou. Jo. A i tu třetí následující. Jo, no tak vidíte, tak je to jako docela dobrý, ne, že se tam člověk může jako seznámit. Já jsem měl vždycky pocit, že ty letušky tím pilotům a asi i piloti letuškám víc rozumějí, že to si myslím, no. Že jako nemají obavy z toho, co viděli v těch amerických filmech, co se tam v tom prostředí děje a že potom vlastně v tom vztahu je větší pohoda. A proč jste se tak obrátil na kolegu, jako na znalce letušek? No, protože on jako je odborník na tyhle věci, no. Říká, že... Vidíte, že fámy světem vládnou, jako samozřejmě není to pravda. A vaše paní není letuška? A taky byla. Taky byla, no. Taky jsme se poznali letadla. Ne, tak ono, to je logický, ale... No, to jako herci se taky berou mezi sebou, bude jsou furt divadla, tam se poznají, no. No, pánové, přeju vám hodně úspěchů vlastně v nových profesích. Ať už jsou spojený s letadlama nebo ne. A ať se vám daří. Děkujeme. David Hetzel, Stanislav Vojtíšek.